Okay, takže to je pretty meter aplikace. Je to možná trochu přesvětlené, takže si tu usměvu. Vyfotím se. Tady si rozhodím body. Do prdele. Ne, bude si to vádat, když mám natáčet to. Když mám natáčet na kameru. Tady to vyhodnotím a dám to 55,30, nicméně tohle je ideální obraz, který mi dá vždycky 100, to jsem já. A myslím si, že problém je jenom v tom, že je tam strašně malá vzdálenost mezi jako kdyby nosem a pusou, že čím menší, tím lepší. Blbě se to hledá, když je to jenom jedním prstem a ten mobil mi vlastně jezdí, musím ho držet v obou rukách. No, tak to nestanu, ale je to prostě docela dost přísné na to, že já jsem tak hezký. No, dobré. Teď si můžu dělat novou fotku. Tady to skoro vyšlo. Stavím body. Trošku níž. 54, tada! Ok, super věc.